V neděli krátce po 18. hodině došlo na silnici 1/11 v lesním úseku ve směru od Vamberka na Rybnou nad Zdobnicí k tragické dopravní nehodě. Čelně se tu střetla dvě osobní auta. Jedna osoba srážku nepřežila, dalších 6 cestujících bylo zraněno. Na místě zasahovalo 5 sanitních vozů, k nehodě zahledl vrtulník letecké záchranné služby. Dále zasahovalo několik posádek hasičských aut s vyprošťovací technikou a také policisté. Je tady jeden exitu. Je tomu ročník 1986, 6 lidí je vážně zraněno a jeden člověk je bez zranění z toho vyvá. Takže jeden byl převezený do Rychnova, zbytek do Hradce, jednu osobu bez vrtulníku. Auta jsou teda tady tři, došlo k čelnímu střetu tak Ibiza, který jel směrem od Rybné, čelně zdrhnul s Fordem a přitom ještě teda došlo ke kontaktu s Fabí, která jela za tím Fordem. Je to vlastně v úseku, který už se vyjíždí z lesa směrem na Rybnou. Ano. A příčina je v šetření.